Tak, ahojky, já vás vítám zase u dalšího videa. Hrála jsem trošku za kamerou, hned vám to ukážu. Tak, tady ten bordel jsem přesunula tam a trošku jsem ten ostrov zvětšovala. Tady jsem to trošku upravila, tu jsem zasadila nějaké stromy a tady jsem to trošku upravila. Není to nic velkého, jak bych mohla přeskočit co nejvíce tu hru. Tak, no. A dneska se vrhneme rozjet vaření a prodej, koupit batoh, jít na výpravy, natěžit suroviny, koupit prut a expandovat. Rozjet vaření a suroviny. Jdem se na to mrknout. Jak to vypadá? Já bych asi jako první zjistila, co máme za semínka. Ať můžeme, takže řetkvičky, flaxy, a saláty tu jsou rajčata, beetruty, víty, řetkvičky, salát byl někde, tady, řetkvičky, jahody, víty a salát. Takže máme salát, řetkvičku, jahodu, vít, rajče a flax. Můžu se kouknout, jestli si můžeme udělat clipboard. Tak, můžu si tě vykraftit? Můžu. Potřebuju andezit alloy. Jdem se kouknout, jestli náhodou nemáme andezity. No. Co tam je? Andezit, dřevo a papír. Hele, tak dřevo máme. To je dobré. A tu jsou pebliky, rozinka. Moment, andezit mám. Já nemám ani ten andezit, abych mohla mít andezit alloy. Okay. Takže andezit alloy nemáme. Ale on to tam ukazuje, že to se dá čvárně. Jo, to jsem chtěla taky udělat, tady ten fish pond. No, ale to je na dlouho. Ale uložíme si ho. Jo, máme uloženého. Takže co to chce? 2 iron coiny a 2 andezity. 2 iron coiny a 2 andezity. Jak jsme na tom s penězi? Vču? Jako tam bychom mohli, to máme, takže na to bychom mohli mrknout, ale musíme se nad andezity. No, takže asi teď půjdeme koupíme batoh a půjdeme na výpravu. Kde se prodává backpack? Backpack, barevné, ok. Dej si nějak upgrade. Copper, iron, gold, diamond, iridium. Ok, dobře. V pořádku. V marketu si můj obchod. Pojď Lenon. Koupíme. A takže to mám. Dívejte se, koupíme hned rovnou cibuli. Koupíme toto. Koupíme mrkve. Koupíme potatoesy. Flax máme. Lychee saplingy bych rozjela asi až potom. Jdem to zasadit. 3, 4. Mrkev, brambor, cibula a květa. Takže to bychom měli. Baťoch máme. Dřevo si tu odložíme. Nástroje máme. Mi přišly peníze? Víc jsem nic neprodávala. Nebo jo? Že bychom tam měli ještě z minula něco? Možná to je. A tak super, máme další penízky. Teď jsem utratila 1000 coinů za baťoch, tak máme další, takže super. Ještě zase zalijeme zahradu. Já se fakt nevytočím, já fakt asi jako tady nepůjdu nikam, protože tady furt mám nějaké rušivé elementy, které mě nutí dělat jiné věci, než jsem chtěla dělat věci. Tady je konvice. Milianta 6. Potom uděláme i nějaký lepší sklad, ale to všechno postupně.
plán je jasný. Teď zajdeme někam do kejvky, já si natěžím nějaké suroviny, buď vám z toho udělám střih, nebo budete se mnou, to ještě nevím, jak to dopadne. A potom bychom mohli začít pomalu asi na to jídlo se zaměřit. Zkusila bych tady udělat nějaké farmy na zvířata, ať to můžeme produkovat, ať můžeme co nejrychleji fakt vařit lepší jídla a začít to prodávat a vydělávat peníze. Rybaření klasika, ještě toho bankéře třeba udělat, postavit mu chaloupku, ať má kde bydlet. A potom asi uvidíme podle questu, jak nás questy povedou. Určitě mrkneme na questy, máme tam nějaké splněné, tak ať to a zkusíme to trošku expandovat. Tady máme nějakou jednu zatoulanou ovečku, takže bychom potřebovali přinést druhou. Tak, mrkneme, jak je tady na tom rezin. Ještě ne, maple syrup to a rezin tež ne, tam je jedna. Máme všecko, jdem, protože se tady ještě zapíkám na dlouho. Takže půjdem a jdem hledat nějakou kejvu, kam se můžeme jít zakopat, vytěžit pár surovin, tak snad něco rychle najdem, že tady nebudu muset běhat dlouho. Tu je ježek, musíme tady, co to je? Vidíte to, co já? Tu je sprinkler, super, máme sprinkler. Tak, vezmeme coiny, tady knížku se naučíme, vezmeme to všechno asi. Tak máme sprinkler, jupi, zkusíme ho napojit, jak přijdem. Rozsvítáme. Další sprinkler. Tak super. Mana. Slime spawner. Jsou sami slimeové. Tak teoreticky jako jestli to jsou jenom slimeové, tak bychom to mohli pustit ty boky a podívat se. A nebo ještě nechat. Víte co? Napište mi. Jestli od příštího týdne už mám pustit zombíky. Jestli zkusíme nějaký ty faily, anebo jestli to mám ještě hrát prozatím takhle silk. Yes, silky budeme sbírat. No já bych potřebovala lepší přístup jako do té jeskyně, tam se mi moc skákat nechce. Tam je nějaká struktura. No a já jsem vám slíbila, že se zajdem podívat i do nějakých těch struktur, takže není problém. Takže dneska jestli potkáme po cestě nějakou strukturu, což před náma je, něco, tak tam můžeme klidně zajít se mrknout. Mezitím možná najdeme něco, co... Není to? Takový ten speciální jde na to štětečkování. Stejně mám štěteček na archeologii. Co to tu je za vozík? Okay. Stringy, ale jo, vezmeme kokvíby a kokvíby. Ono se to bude hodit asi ve finále všecko. Tu nic není, ten je prázdnej. Tak, co je nahoře? To se nedá vyskočit? Nebo já jsem fakt marný. Tak. Zase slime. Aha, tak tu asi fakt budou jenom slimeové, že tady asi nic jiného za bubaky nebude, nebo ty spawnery, nevím. Tam jsou další, tak tam půjdem. Jdem tady pro ty, jdem tady pro bedinky. Vezmeme tady bedinky. Vezmeme bedinky. Tak vezmeme jenom coiny a jablíčka. Tady vezmeme coiny a chlebíčky. Tady to zbouráme, tady vezmeme coinu a mrkneme, jestli máme knížku. Tak, tady máme další. Tady vezmeme tady tu. Tak, máme další skill. Šup. Vezmeme brambory, vezmeme to všechno. To teď můžeme prodávat. To je pan obchodníček. Co prodáváš? Ale spíš měla jako to terárium koupit. Koupíme si jedno terárium. Dáme si doma terárium. Chytneme si potom do toho nějaké zvířátko a budeme se starat o zvířátko. Si jo. Jakože OK. Lepší jako vchod do nějaké té jeskyně průlvy nebo něčeho takového tady nebude. Kamvču. Budeme tam. Tam. Je kouzelná hlína. Super, z kouzelné hlíny jsme dostali plechovku. Z kouzelné hlíny dostaneš plechovku. To chceš? Bordel nějaký.
Chtěl by to najít další kozelnou hlínu. A mám další plechovku. Tady fakt není žádný... Musí to být ta voda? Tam nic není. Tak se teď mám dostat ven. Pomoc, halo. Dobře, já už ani skákat nemůžu, neumím. Tak to je dobré. Co ty jsi? Levandule. Nevím, jestli máme doma levanduly, ale vezmeme. Budeme dělat levandulové čaje. Uvaříme čaj a budeme dělat čaje. Musíme potom na to použít, ale to můžeme zkusit rovnou. Vezmeme tady jeden bowlmeal a zkusíme to vyobowmealovat. OK, a to se dá asi zasadit, takže bychom potom z toho měli dostat víc. Jsou včely, nemám campfire. Tam jsou zvláštní stromy, tam je králík. To je další. Ty jsou fajní. Ty jsou fajní, boha jeho, ty jsou boží. Musíme mrkve mít, musíme si na to. Vezmeme potom, až nám vyrostou mrkvičky, tak vezmeme mrkvičky, půjdeme si chodit králíčky a budeme mít králíčky, budeme pěstovat králíky. Pěstovat, chovat. Můžeme králíky chovat i na kůži. I na králíčí maso. Uvidíme, co nám to nabídne potom. Tak. Já mám takový dojem, že já tady budu bloudit asi 150 let, takže já bych asi teď, v tuto chvíli se vyprdala na hledání nějaké kejvky. A šla bych normálně zpátky domů a tam bych se zakopala. Tam prostě zkusíme udělat nějaký důl, a zkusila bych se jít zakopat a zkusila bych jít hledat někde to, protože jako tady hledat nějaké nějakou jeskyni nebo něco takového bude na 100 let. Tak už se doma uděláme důl svůj vlastní a můžeme jít do jakékoliv hloubky. To bude asi i jednodušší a i lepší, než tady teď hledat a uvažovat kam a jakým směrem jít a jestli tam něco najdem, nenajdem. Berem sugarcane, nevím, jestli mám doma, ale asi ne. Takže já bych se vydala zpátky dolů, zpátky domů. Půjdeme tudy, vezmu to tak trošku oklikou, kdyby náhodou jsme našli něco zajímavého. Tak ať to hnedka můžeme použít. A jak si dneska máte? Napište mi, co jste dneska dělali, co budete dělat zítra. Napište mi, jestli máte nějaké nápady, co do videa přidat, ubrat, jestli vás baví víc takovéto prozkoumávání, nebo spíš ať tam doma pěstuju a chovám zvířata, jestli mám rozběhnout nějak víc ty zvířata s tím pěstováním, nebo jestli vás baví tady to chození takhle po okolí, hledání různých věcí, nebo jestli chcete, ať zapnu ty bubaky. Pište všecko, pište, co chcete, já se na to kouknu, potom uděláme ty další clipboardy a můžeme si to napsat. Můžu si to napsat potom do dalšího videa, jestli se mám zahloubat víc do těch úkolů, do těch questů, nebo jestli si pojedeme nějakou tu svojí cestou. Tak, já doběhnu domů, provozníme toho sprinklera, když už ho mám. A zkusila bych teda si udělat nějaký ten tu dolů do dolů. A si můžeme natěžit lepší suroviny a je třeba fakt rozjet to vaření už. To bychom mohli dneska i mrkneme na to, co budeme potřebovat a natěžíme suroviny. Už to je děura, už to mám děuru. To musíme zastavit. Mi to spadne a už to nejde. Tak, šup, hotovo. Už tam nebude díra. Tak, zaneseme si coiny, dáme si tady penízky. Tuče, no těch jsem teda moc nepobrala. Sadíme sugarcane takhle. Ty levandule, jo, ok, takže tady si zasadíme levandule. Je to dobré, už to nepotřebuji, ok. Uvidíme, za jak dlouho vyrostou do 100%. Tak, a teď. K čemu je dobrá plechovka? Flower crown. Aha, můžeme si udělat
nějakou květinkovou korunku. Super. Recyklovací mašina. Aha. Tak to je dobré. Recyklovací mašinu tež můžeme koupit, potom udělat, vyrobit. Tak to asi nebude tak jednoduché, ale ok. Aha, a blokové, dobře. Tak, vytřízený inventář plus minus máme, teď nám prší. Tyčku hodíme sem, terarium si potom dáme do domečku, až si postavíme nějaký domeček. Takže arena 3x3, znamená, že to dám tady a bude to 3x3x3. 1, 2, 3, tady. Když to budu mít tady, tak to je 3 x 3 x 3. Já nevím. Joj, dám to tady. Přišla jsem o nějaké semínko, to je jedno. A ten druhý dáme třeba sem. Getting started. Tak, co máme splněného? Baťo, dostaneme papání. Tak. Udělali jsme bone meal, máme cibuli, sprinkler, tak. Máme další sprinkler, pecka. Ještě nějaký quest? Ne, všecko. A my se dneska vrhneme na to vaření. A budeme muset zjistit, jak získáme vajca. Diverzity, takže diverzity bych si mohla... Asi jo, ty diverzity budeme nechávat a zbytek budeme prodávat. A máme tady někde cooking? Crop, minerály, džemy, cooking, tady je cooking. Mrkneme třeba na tady toto. Tak, complete od... takže ne. Tohle to já dostanu, až splním všecko. Já myslím, že tam bude něco jakože, co je třeba, abych mohla vařit, no. A asi ne. Farm, tady getting cooking. Takže potřebujeme toto. Cooking pot. Na to potřebujeme Earth Crystal. A ten Earth Crystal myslím, že nám z něčeho spadnou při těžení. Což je dobré. Irony, OK. A briky. OK. Tak moment. Tak. Dáme si Ačko. Tak. Budeme potřebovat cutting board. A budeme potřebovat asi i tady tenhle ten... No, tak to vaření asi nebude tak jednoduché, jak jsem si myslela, že to tady bude cajk. To znamená... kouzelná země. Kouzelná hlína. Zase plechovka. A moment, co to je? Slime head. Wow, a počkej, co to je? K čemu to slouží? Další. Hej, tak to je dobré, to se objevuje random. Co bude hodit? Budeme mít aspoň to, nějaký malý loot. Dobré, sprinkler hodím sem prozatím. A já bych asi teď uvažovala, na které straně si uděláme vstup do té jeskyně. Tím, že my jsme na ostrově, tak tady bude všude voda. Takže tady bych to asi nedělala. No to uděláme tady asi hned přes vodu. Půjdeme tady. Písek stejně budeme potom potřebovat, takže ten si můžeme natěžit. Tady vezmeme mušle. Z toho se dostávají nějaké věci. A já bych to asi viděla tadyhle. Ale důležité, máme schody. Což je super. Teď. Jo. Takže do backpacku dáme kopr, geodu, flinty, kouly, Tak, pro tuto chvíli je to všechno. Já vám děkuju za pozornost. Nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a klidně napište komentář. Mějte se hezky.